Takže, vážení přítomní, milí manželé, já s velkým respektem a pokorou předstupuji před vás, protože dát dohromady tolik lidí, kteří jednak to zajistili, ale jednak tolik účastníků při konkurenci různé nabídky všeho druhu, je naprosto pro mě úctyhodné. A tak, jestliže už jste zvolili právě tento prostor a čas, tak se budu snažit, nakolik mi to moje zkušenosti a jazyk dovolí, a aby to nebyl pro vás marný čas a abyste si něco odnesli do svých každodenních životů, protože to, co žijeme, se odehrává každý den. Každý den se neodehrávají velké věci, ale spousta drobných věcí, které buď mají v našich životech znaménko plus nebo minus, a buď ten náš vztah nám pomáhají budovat, anebo ho nějakým způsobem, možná i na první pohled neznatelným boží. A tak něco maličko o sobě, pro vás nejsem úplně anonymní, protože otec se jako mě trošku představil, ale přece jenom. Tak jsem ženatý 41 let s mou ženou Ivkou, máme spolu 4 děti, 3 z nich už mají rodiny a v této chvíli máme tu radost, že čekáme 12. vnouče. Takže je to takový život plný vztahů, plný očekávání, plný radosti, ale i někdy taky obav a strachu, ale to je běžná věc, která do života lidí patří. Jak bylo řečeno, tak pracovali jsme 30 roků v Centru pro rodinu. Já už jsem v současné době v penzi, ale rodinám se věnuju stejnou intenzitou asi, jako když jsem byl na pracovní činnosti. To dnešní moje povídání vychází právě z toho dlouhého období, kdy jsme s ženou pracovali v poradně a víceméně každodenně jsme se setkávali s páry, kterým se zrovna nedařilo, pro které ten běžný život byl náročný, těžký a mnozí z nich už třeba ztráceli i naději, že má smysl. Zažili jsme spoustu bolesti, beznaděje, zoufalství, ale o to krásnější potom bylo, když se nám při společné práci začalo objevovat naděje. Naděje, důvěra, víra, že ta úsilí vložené do procesu a ta jejich osobní angažovanost, aktivita, ochota a schopnost učit se věci nové, které přinesou novou kvalitu do jejich vztahu, takže je velmi smysluplná. A těm, kteří třeba dlouho hledali tuhletu chuť, důvěru, víru, že to má smysl, jsem říkal, víte, když zvolíte heslo, my už to nějak dožijeme, tak v tu chvíli si říkáte, už jsem se rozhodl, rezignoval jsem na to, že mi může být s mou ženou, s mým mužem dobře. A já říkám, víte, kdyby se vám na 14 dnů podařilo tuto situaci, tenhle ten stav, který žijete, změnit, tak to mělo obrovskou cenu, protože nikdo neznáme délku své svíčky. Ale kdybyste na 14 dnů zažili tady ten pocit toho, že jsme to zvládli, že na to umíme, že přece jenom to úsilí přináší plody, tak je to obrovská radost, satisfakce a taky požitek z toho, že to šlo. A tak to dnešní povídání bude zaměřeno na překážky trvalého vztahu. To jsou ty překážky, které postupně ve svých životech si do vztahu vnášíme, anebo s nimi přicházíme právě třeba pro rozdíl v životech žijeme. A protože to tak bývá. A tak takovou jednou z těch prvních překážek, která je velmi rozšířená a která působí, i když na první pohled vypadá, že není až tak významná, tak to je významově posunutý slovník hodnotových slov. Když to takhle řeknu jednou větou, tak to vypadá velmi složitě, ale já to teď vysvětlím a potom si řekneme, co to vlastně tam to způsobuje. Když pracujeme s manželi, pracujeme s páry, tak jedno děláme takovou aktivitu, která je právě na tohleto téma. A ta aktivita vypadá následně, že jim řekneme, napište si do sloupečku pod sebou 6 hodnotových slov. Ta slova jsou důvěra, tolerance, respekt, pohoda, potřeba, spolupráce. Vidíte, že na první pohled
Ta slova vypadají ne jako nijak zásadní a přesto jedná se o hodnotová slova. Oni si je napíšou a pak dostanou za úkol a teď si prosím ta slova očíslujte z vašeho pohledu podle důležitosti, od jedničky po šestku. Každé to slovo musí mít své samostatné číslo, nemůžete dát třeba dvě na stejnou úroveň. A tak oni to dělají a v té době my po místnosti, kde se nacházíme, rozmístíme na podlaze čísla 1 až 6. A pak jim říkám, prosím, postavte se na tu číslici, na které vy máte důvěru. Tou začínáme. A vůbec se nedivím, největší trs lidí nebo zhromaždění skrumáš je na jedničce. A z pravidla trojkou, čtyřkou důvěry to končí. Nemám v paměti, že by někdo měl důvěru na šestce. A teď se všech těch účastníků ptáme, prosím, řekněte nám, co tady za hrudní kosti pod slovem důvěra máte. O čem, z čeho se vaše důvěra skládá, co obsahuje. A oni tak činí. Popisují, o čem ta důvěra v jejich provedení je, k čemu ji potřebují, co pro ně znamená, jak je to vlastně klíčová a stěžejní hodnota právě v porovnání s těmi ostatními. A víte, co je na tom paradoxně zajímavé? Že je úplně jedno, na kterém čísle stojí. To, co mají za tou hrudní kosti, tak je nesmírně zásadní, bytostné, určující, důležité, naprosto klíčové. A takovýmto stejným stylem potom projdeme všechna ostatní slova. Oni se různě přemisťují a znovu takto mluví o tom, co to slovo pro ně znamená. A tam je důležitá jedna věc, že oni možná naprosto poprvé slyší od svého partnera, co on za tím slovem má konkrétně. Víte, protože to je opravdu zdroj mnoha neporozumění a nepochopení. Takže když všechno tohle zazní, tak jim poděkujem a řeknem, sedněte si na svá místa a teď si zkusme popsat a říct ve stručnosti, co vlastně nám tohle cvičení mohlo o sobě říct. A co by to tak asi mohlo být? Tak například to, a je to velmi zásadní, že jinak není špatně jenom jinak. A my mnohdy, když někdo má něco jinak, tak ho máme tendenci přesvědčit, že to má špatně, že by to měl mít jako my, nebo že to naše je lepší, důležitější, kvalitnější. A moje otázka zní, kdo nám dal tenhle ten mandát to soudit, posuzovat a hodnotit? Na základě čeho? A všímáte si, už tady vzniká spousta rozporů, spousta rozčarování, zklamání, bolesti, nepochopení, nepřijetí. Jedním slovem překážka. Překážka v tom, aby nám spolu mohlo být dobře. Takže to je jenom jedna malá ukázka toho, co mohou způsobovat naše slova. Hodnotovat slova v našich hlavách, v našich srdcích, v našich myšlenkách. Potom druhá otázka je zpravidla, při kolika slovech jste se vy dva potkali na stejném čísle. No a ku podivu nebývá to moc. Možná dvě, když je hodně dobrý výsledek tři, ale to ani tak nebývá často. Jednou jedinkrát v životě jsem se potkal při tomhle cvičení, které jsme dělali mnohokrát, že jeden pár se potkal šestkrát. A víte proč? Protože mě to zajímalo, byla to naprostá rarita. A tak po skončení té lekce jsem za nimi šel a říkal jsem jim, jak je možné, že vlastně jste opravdu ty věci měli uvnitř a cítili a vyjadřovali stejně. A to vysvětlení bylo pro mě uspokojivé z jednoho prostého důvodu. Měli přes 30 let doma velmi těžce postiženého syna, o kterého se oba starali.
A ta potřeba, ta nutnost vlastně, jako kdyby být jedním kompaktem, jedním celkem, ty věci, protože sami by je nezvládli, je dovedla k tomu, že v podstatě se takto společně doformovali do té podoby, jak to skutečně dokázali. A já bych řekl, že je to naprosto raritní záležitost, ale těhle lidé to zvládli. A pro mě je to taky důkazem, že je to možné. Že nemusí být vždy takhle těžké okolnosti, ale je otázka. Víte, říká se, že když znám princip, tak ho mohu naplnit. A když ho neznám, tak to dělám pokusem, formou pokus omyl. A každý omyl bolí. A to je přesně to, že vlastně to je ten důsledek té překážky. Další důležitá věc, která je, kterou si tam můžeme uvědomit, a to je to, že ke stejnému slovu máme úplně jiný vztah, jinak k nám promlouvá. Například, úplně takový extrémní příklad, ale ze života, který právě v těch skupinách jsme zažili, byl ten, že v jedné skupině, když bylo slovo respekt, tak byl muž takový vysoký, ambiciozní a stal na jedničce. A říkal, pro mě všechno respektem začíná a končí. Respektem, který dávám, ale respektem, který získávám. Prostě bez respektu v podstatě nejde to ostatní ani prožívat, ani nějakým způsobem žít nějaký kvalitní život. No a jak jsme tak šli postupně, že? Šli jsme od jedničky po šestku, tak v docela velkém hloučku na šestce byla jeho žena. Když on mluvil, tak já tak sleduju tu skupinu, všechny ty čísla. Ta žena byla úplně vzadu a viděl jsem, jak se chvěje. A když potom úplně na závěr ona se dostala ke slovu, protože byla téměř neviditelná, a když jsem se jí zeptal, jak vám zní slovo respekt, co pro vás znamená, tak ona s takovou obrovskou bázní až hrůzou říkala, já to slovo vůbec nedávám. Já ho nemůžu vlastně ani slyšet. Protože víte, ono je u mě spojeno s tím, že každý pátek večer, když táta přišel z hospody, tak měl plná slova respektu a v ruce opasek. A tím opaskem si u nás ten respekt získával. A já na tom nejsem schopna zapomenout, mi to hrozně bolí. A teď si představte, že tihle partneři byli manžele. A ona nemohla slovo respekt slyšet a pro něho to byla zásadní hodnota. A tak je dobré si uvědomit, co vlastně a při jednom slově může dít, odehrávat u nás, tady za tou hrudní kostí, v hlavě, v myšlenkách, ve vzpomínkách. A my mnohdy mluvíme stejnými slovy, ale v našich hlavách se vytváří rozdílný obraz. Že podívejte se, je to stejný obrázek? Tohle je muž a jeho respekt a tohle je žena a její pohled na, co vidí pod slovem respekt. Ani tohle není stejné. A jestliže my používáme stejná slova, ale v hlavě máme úplně rozdílný obraz, tak těžko dojdeme shody. A pak mnohdy dochází, když jsme si to jasně vysvětlili, jasně jsme si řekli, jak to, že se dějou jiné věci, jak to, že se chováš jinak, než jsme se dohodli a podobně. A to je právě tím, že my zejména u těch hodnotových slov, kde vlastně to jsou zásadní věci, abychom se zhodli v hodnotách, v tom třeba, co řekneme našim dětem, vnoučatům, jakým způsobem se budeme k sobě chovat, tak tady v tom všem je důležité, abychom my měli pokud možno stejný obraz nebo jenom minimálně odlišný. A to je zveřejnit si ty své obrazy, to znamená jít s tou svou realitou, s tou svou pravdou o mně, o tom, jak to mám, musíme jít k sobě. A pokud ne, tak si dokážeme velmi účinně ubližovat, znervozňovat se, nějakým způsobem neuspokojovat své potřeby a přání z jednoho prostého důvodu. Jestliže tam mám jeden kolečko a obrazek, ty obrazky nikdy nebudou stejné. Nebo nejsou stejné a potom ten výsledek je tomu úměrný. Takže tohle to je velmi důležitá věc, abychom my si objasnili, zejména v oblasti, protože říká se jedna věc důležitá.
když vám někdo šlápne na hodnotu, jako na nohu, tak byť by to byl sebe blížší člověk, dočká se od vás té nejprudší reakce, jaké jste schopni. Protože sáhnutí na hodnotu, šlápnutí na hodnotu, my odrážíme velmi silným afektem nebo nějakou nevolí nebo nějakým rozporem, odporem. Proč? Protože nás to znejišťuje v něčem základním. Hodnoty jsou základní parametry našich jistot, našeho vnitřku. Takže tolik k této překážce. Já myslím, že o ní by se dalo povídat hodně, ale čas je limitovaný a tím pádem budeme muset jít dál. Druhou velmi silně akcentovanou překážkou je, já tomu říkám, nezžití se nebo nenaplnění svého povolání v manželství. A setkávám se s tím bohužel i u párů, které jsou spolu 20, 25, 30 let. A je mi vždycky z toho velmi smutno, protože tenhle čas těm lidem nikdo nevrátí. A tu bolest, kterou si způsobili, tak to je docela velký nárok mnohdy na to si ji odpouštět. A tak začnu, protože dost často kreslím, u toho mluvím, protože někdo je více obrazový, někdo je více na slovo, a tak já se snažím ty věci kombinovat právě proto, abychom ten vjem, který si odnášíme, aby byl co nejúplnější. A navíc spousta lidí říká, víte, když jsme se potom o tom bavili a mi se vyrojil ten obrázek, tak se mi vybavilo i to, co jste říkal, protože ten obrázek byl taková pomůcka. Tak já teď budu chvíli, nemůžu říct kreslit, protože to neumím, ale budu chvíli čmárat. Takže na počátku každého vztahu se potkávají dva lidé, dva suveréni, dvě bytosti, dvě osobnosti, které na to se musí někdy potkat. A protože se potkají a všimnou si, a není to, je to pozitivní zpravidla, tak ta setkání opakují, iniciují jejich pokračování. A tak vzniká kamarádství, přátelství, partnerství. A protože je tam spousta věcí, plusových prožitků, tak ten vztah získává na kvalitě a přestože jsou tam nějaké mínusy, tak po nějaké době ta dvojice se si to vyhodnotí tak, že přestože tenhle muž není úplně dokonalý, tak si ho dovedu představit jako svého muže a otce svých dětí. A obráceně to tež. Tahle slečna není úplně dokonalá, ale má více plusů než mínusů a já s ní chci prožít svůj život, chci s ní prožívat své manželství, chci s ní splodit děti a mít rodinu. A tak zpravidla je to nejrozšířenější, zatím vznikne manželství. Lidé spojí své životy. A toto, co si v té době chození vybudovali, tak to já nazývám, nesou si do toho manželství něco jako polštář lásky. Něco, co změkčuje jejich nějaké nárazy. A teď tu máme něco, co jsem tu nakreslil a nepopsal a teď se tomu budu věnovat. Každý z nás, kdo se narodil, tak do té doby, než zemře, si tady na hrudi nese takovou ceduli. Já ji přirovnávám k ceduli na rozích ulic, kde, když se na ní podíváte, tak přesně víte, kde jste. A můžete být v cizím městě, pokud máte nějaký plán nebo navigaci, tak víte přesně, kde se nacházíte. A takovou ceduli přesně si nese každý z nás s tím rozdílem, že v této ceduli máme napsáno všichni na celém světě jednu jedinou větu a ta věta zní, toto je normální. A co si pod tím, toto je normální, máme představit? Tak je to to, co jsme v té své rodině od narození po dospělost prožili. Jak se tam žil život všední, život sváteční, jak se tam trestalo, jak se tam odměňovalo, jak se tam chválilo nebo nechválilo, jak se tam prožívaly všechny ty situace, truchlilo, slavilo, prostě všechno to,
vzdělávalo, nevzdělávalo, četlo, nečetlo, mazlilo, nemazlilo, to všechno, co jsme prožili v těch našich rodinách, tak to všechno nějakým způsobem se zapisuje do té šablony pod pojmem toto je normální. A to tam máme napsáno i v případě, že s mnohými těmi věcmi jako dospělí nesouhlasíme. A říkáme si někdy více, někdy méně, jako angažovaně, tak toto jako můj táta nebo jako moje máma já dělat nebudu. Budu to dělat jinak, chci to jinak. A pak se mnohdy stane, že jsme unavení, vyčerpaní, nemocní, prostě posuneme se nějak mimo běžnou normu, něco uděláme, teď se otřepem a řekneme si, kurník, co je? Teď já jsem se zachoval úplně jak ten táta nebo ta máma. Věřím tomu, že valná většina z vás s tímto tu zkušenost má. A jak je to možné, tedy když jsme s tím nesouhlasili, řekli jsme si, že to budeme dělat jinak, že nám to nevyhovuje, jak to, že jsme šli do tohoto vzorce chování? No je to právě proto, že jsme byli mimo tu svoji normu, kdy si dokážeme hlídat a osvědčit to, co chceme jinak. Ale v momentě té neběžné situace se ta cedule stává podnoží pod našimi nohami, abychom nespadli, protože jsme mimo normu, jsme nějakým způsobem nějak oslabení. A mimo děk saháme do vzorců, které známe, které máme osvědčené, které máme zažité z toho původního života té původní rodině. A tak se zeptám, když je tohle to pro mě normální, a toto je úplně jiné, tak je to pro mě jaké? Teď mám nevýhodu, že vás neslyším, ale napomůžu si tím, co mi říkají lidé v poradně. 99% se dohrabe k tomu, že řekne, no přece nenormální. A já říkám samozřejmě, nenormální. A když je toto pro mě normální a toto je pro mě jiné, tak je to pro mě rovněž nenormální. A teď by mě docela zajímalo, i když to technicky není možné, aby se přihlásili ti, kteří chtějí dobrovolně dělat nenormální věc. Přiznávám se, že od roku 1991 se mi nikdo nepřihlásil a bylo by to asi poprvé a nemám možnost to zkontrolovat. Protože jste tam jako takové špendličkové hlavičky, takže vás nevidím. Nicméně jsem přesvědčený o tom, že nikdo z nás dobrovolně nenormální věci dělat nechce. A zejména na úrovni vztahového pole. Takže, když postupem času a nároku nám zeslábne náš polštář lásky a my přesto toužíme žít nějaký život určité kvality, tak my toho druhého začínáme různými způsoby zvát, volat nebo dokonce tlačit či nutit, dělat věci normálně. Ovšem podle nás. Protože my jasně víme, co je normální. Máme to zažito přece. A ten druhý dělá to též. Proč? Že i on je normální ze svého pohledu a chce, abychom dělali věci normálně. A tak to má různou kvalitu, různou intenzitu, různé způsoby, jakým se to děje, to zvání, volání, přetahování, vykřičování nebo vymlčování, to už má ty podoby těch je mnoho. Ovšem, co asi mají společně tihle lidé? A to je to, že jim v tom nikomu není dobře. A přesto oni touží žít něco hezkého, ale dělají, já tomu říkám, volí špatný způsob k dobrému cíli. Proč? No protože v momentě, kdy jsem udělal ten oval, tu elipsu, kdy ti lidé vstoupili do manželství, tak to je ten moment, kdy je potřebné vystoupit z tohoto mechanismu, protože tu vzniklo něco jako nové my, nikdy neopakovatelná skutečnost. Toto my tu nikdy před nimi nebylo a nikdy po nich už nebude. A jejich role se změnila, protože vstupem do manželství se stáváme partnery. A v tom případě, že Pán Bůh požehná, se stáváme rodiči. A tady vzniká takzvaně rodičovská koalice. A tady
udělám takovou vzorovou, vzniká dětská koalice. Nejvíc jsem to kreslil asi 8 koleček, ale to jejich počet není zásadní. Vzniká nové my, které, a my v ní dostáváme novou roli. A ať už nás tam kolik chce, tak jedno je jisté, že všichni, kteří jsou uvnitř kruhu, touží, aby jim spolu bylo dobře. A v ideální situaci, aby byli spolu šťastní. Zatím jsem se nesetkal s tím, že by někdo proti tomu protestoval a řekl, já to mám jinak. Já nechci, aby nám bylo dobře. A tady ty děti k tomu, aby vyrostly v samostatné, svébytné, dospělé, suverénní, samostatné bytosti, které jednou budou schopné tady naplnit své poslání na té druhé straně, tak k tomu potřebují dostatek jistoty a bezpečí. A asi se není nutné ptát, čí je to úkol, čí je to role. A je jasné, že je to nás dvou v té rodičovské koalici. A zajišťuje se to ne tím, co směrem k dětem vysíláme, ale s tím, co vysíláme vůči sobě. Jak spolu mluvíme, jak spolu jednáme, jak na sebe reagujeme, protože děti se učí tím, co vidí. A z toho vyplývá, že tady na svém místě každý z nás je nenahraditelný. Protože jeho role nejde suplovat od jiných. A takže pokud kvalita našich interakcí je výborná, dobrá a my ji známe, tak v celém tom systému je plus. A největším štěstím dítěte je vidět milující se rodiče. Protože v tu chvíli se cítí dobře, šťastně až blaženě a prožívá největší jistotu a bezpečí, které mu dává právě ten naplněný, harmonický, vyrovnaný vztah. To je situace, kdy to dítě v podstatě nezná lepší pocit, než tady tento stav. No a teď ale jak toho dosáhnout? Protože dívejte se, tady máme 5 osob a kolik z nich bylo v době, kdy vznikala tato šablona přítomných tady v tom systému? Pouze jeden. Takže pokud my tady tento systém vezmeme a tlačíme ho do této šablony, tak vám můžu odgarantovat, že minimálně 4 z 5 se tam nemohou cítit dobře. Ne, že nechtějí, nemohou. Z jednoho prostého důvodu. Tahle šablona vznikala v jiné době, za jiných okolností a pro úplně jiné lidi. Takže to jsou ty překážky, proč vlastně tihle se tady, i kdyby to bylo dobré, nemohou dobře cítit. Protože to není jejich prostor. To není jejich jistota a bezpečí, ani dobře a šťastný. To nemůže být. Stejně tak je to obráceně. Jestliže tady byl jeden z těch 5, tak ti 4 odsud se tady nemohou cítit dobře. No ale co teď s tím? To je jasný důkaz toho, že tenhle systém potřebuje svoji šablonu. Ideálně výbornou šablonu. Takže jak se to dělá? My dva, jako ta dospělá koalice, musíme projít tuhle šablonu a říct si, co z toho si vezmeme do té naší, aby nám v tom oběma bylo dobře. Zpravidla jsou to hodnoty. Budeme se k sobě slušně chovat, nebudeme se bít, nebudeme prostě mluvit, nebudeme si nadávat, budeme chodit pravidelně do kostela, budeme prostě dělat to, či ono. To, na čem se oba rozhodneme a bude nás spojovat, sem rozhodně patří, protože vlastně to buduje naše dobře a šťastný, naši jednotu a naši schopnost ve svém klidu a bezprostřednosti, který to k nám přináší, vlastně dávat sobě i svým dětem to, co všichni potřebujeme. A stejně tak je potřeba udělat to z druhé strany. A já jsem pevně přesvědčený, že v každé rodině se nachází alespoň něco, co si můžeme přinést.
jsem přesvědčený, že nikdy nezačínáme úplně na zelené louce, kde by nebylo nic. Ale vidíte, bylo by to málo. Šablona je poloprázdná. A pak už je to tady o tomto systému, o této rodině, o tomto plně aktuálním my, protože my spolu něco prožíváme, my spolu něco děláme rádi, my se spolu na něco těšíme, my pro něco do něčeho investujeme, ať už nejen finance, ale čas, úsilí, snahu. A někdo třeba hubaří, někdo hraje deskové hry, někdo je vodák, někdo jezdí na dovolenou v karavanu, někdo dělá to či ono, někdo sportuje a někdo dělá něco úplně jiného. Je to tak rozmanité, ale důležité je, aby to bylo to, co nás spojuje. V čem se nacházíme, v čem roste naše blízkost, naše jednota a v čem se posilujeme jako nejdůležitější tým. Když je rodina nejdůležitějším týmem, pak se stává skutečně to, že tohle to tam zažíváme a zažíváme tam hojnosti. Toto, přátelé, je největší dědictví pro vaše děti. Ani žádné nemovitosti, ani žádné úspory, ani žádné akcie, ani nic jiného jim nedá jim možnost být šťastným. Protože i bohatí lidé nevědí, co s penězi, ale jsou nešťastní. Ale jestliže budou mít velmi kvalitní šablonu vaše děti, tak podle ní si budou hledat podobné protějšky. A to už je velmi dobrá výchozí pozice pro to, aby byli schopni si postavit dům, mít dobrou práci, prožít hezký život a předat to svým dětem, protože platí to, že kde my budeme končit v našich dovednostech a v naší kvalitě šablon, tam oni by měli začínat pokračovat. A přesto, že toto všechno, co říkám, platí, tak přesto jednoho dne vaše děti řeknou, toto jako můj táta nebo moje máma já dělat nebudu, nechci. Chci to jinak. A je to dobře, protože nejsme schopni být dokonali, to si přiznejme všichni. To je jedna věc. A za druhé, nechceme děti, které jsou nějaké kopie. Chceme, aby to byly originály, které budou žít svůj život v jiné době, za jiných okolností, s jinými lidmi. A je to tak v pořádku, protože díky tomu v podstatě posunem mezi těmi šablonami jsme schopni vychovávat novou generaci s aktuální výbavou pro aktuální dobu. Já tomu říkám nevychovat brontosaury, protože brontosaury dávno vymřeli. A takže tohle a představte si, že bohužel pracuju s mnoha lidma, kteří zůstali tady nad čarou. Úplně takový rekord, pracoval jsem s takovým párem, který v tomhle systému zůstal 42 let. Byli to aktivní křesťané, ale ani se mi to moc nechce říkat, protože nic se tam nedalo závidět a nakonec to ani nezvládli. Takže tolik k tomu nezžití se. Potom další překážkou je nerozeznání vlastní emoce a tudíž neschopnost vcítit se do partnera a adekvátně na něj reagovat. Tady si použiju zase znovu jeden příběh ze života. Není to příběh můj, ale byl jsem ho svědky. Dělali jsme s ženou 30 let manželská setkání. Vedli jsme takový kurz, letos jsme ho předali. A tam se pracuje, je přednáška pro všechny a pak jsou malé skupinky 3 až 4 páru. A v nich se pracuje nad úkolovým listem z té přednášky. A jedna z těch přednášek jsou pocity, čili emoce. A měli jsme takovou skupinku, je to x let zpátky a 3 páry. A bylo evidentní, že při téhle skupince ten muž byl úplně nesvůj. Já bych řekl přímo, že mu to bylo velmi, velmi nepříjemné. A nezapojoval se. Mlčel, posouval slovo dál, přestože jsme nějakým způsobem se snažili, aby se vyjádřil. Bylo vidět, že v tu chvíli vůbec je zablokovaný a že nechce. Takže řeknu to jednou větou, přežili jsme ten čas nějak. A potom skončil ten kurz, rozjeli jsme se domů a my jsme zhruba za 2 až 3 roky jeli do
Čech. A teď jedeme a říkám, je, tady někde bydlí ti nejmenovaní, protože nemohu jmenovat. Stavíme se tam, a že jo, jim zavolej, já jsem našel si ten kontakt, zavolal jsem jim a zvedl to tento muž a říkám, my jsme tady kousek od vás, vadilo by, rádi bychom se stavili. A on říkal, jo, určitě stavte se, to budeme rádi. A tak jsme přijeli, zazvoníme, otevřou se dveře, tam stojí tento muž, takhle nás bafne za ruce a jak jsme byli, tak nás tak obuté, oblečené dovlekl do ložnice. Vykulil jsem oči, protože to se mi nikdy nestalo. Říkal jsem si, co, jako, co děláme v ložnici. On šel a takhle otevřel dveře skříně a tam asi v té úrovni byla přilepená A4 papír. On na to ukázal a říká, vy jste mi dali největší dar mého života. A protože to bylo dost daleko, tak jsem nevěděl, co na tom papíře je. Tak říkám, a co to je? On říkal, no pojďte podívat. Tak jsem přišel blíž. A tipněte si, co to bylo. Byl to seznam 173 emocí, které člověk může prožít a prožívá. A on ho tam měl pověšený a nazval to největším darem svého života. A potom říkal, víš, já jsem prožíval strašné věci. Já jsem cholerik. A já, když to prostě přišlo na mě ten tlak, to vzepětí, tak já jsem cítil tady takový pres, že jsem si myslel, že buď mi to rozerve hrudník, anebo že mi praskne cévka v hlavě. Já jsem s tím neměl vůbec nic, já jsem zuřil, já jsem řval, já jsem tloukl svoji ženu, já jsem tloukl děti, ti přede mnou utíkali oknem a já jsem si neuměl pomoct. A jak jsem byl tam na tom kurzu, tak to bylo pro mě hrozně nepříjemný čas, protože vlastně vy jste tam mluvili o něčem a já jsem se vůbec nechytal. Já jsem nevěděl, na co reagovat, nic mi to neříkalo. Bylo to pro mě úplně cizí. Cítil jsem se trapně, blbě, nepříjemně. Ale ten papír jsem si vzal, co jsi mi podal. A když jsem přijel domů, tak jsem si sedl a začal jsem si ho pomalu číst. A zjistil jsem, že většina těch věcí vůbec jsem, jakože, že nic neříká. No a pak přišel ten Eifer, který zmiňovaný. A mě napadlo, tak jsem letěl na noční stolek, tam jsem měl ten papír a rychle sedl jsem na postel a začal jsem to rychle číst. A najednou jsem zařval, hurá, mám to. Protože to jedno slovo se mi úplně spojilo s tím, co jsem měl tady. A najednou to mělo pro mě název. Najednou já jsem cítil, jak to tak ze mě úplně odešlo. Bylo to úplně zázračné. Úplně ten tlak ze mě odešel. Tím pojmenování. A tak jsem to začal dělat. A mnohokrát jsem řval z ložnice, hurá, mám to. V tu chvíli pomalu přicházela jeho žena do té ložnice, tak jí tekly slzy a říkala, u nás se stal zázrak. Já svého muže nepoznávám, můj muž je úplně jiný. Já už se ho nebojím. Od té doby mě nikdy nestloukl. Vůbec nesáhnul ani na děti. A já za sebe musím říct, že ho znovu se učím mít ráda. A já mám úplně husí kůži teď, protože já to úplně vidím před těma očima ty její slzy, ty modré oči, jak to z nich teče. A to je přesně ono, co jsem chtěl říct tím nerozpoznání vlastní emoce a neschopnost hodně reagovat na potřebu druhého. Protože když nerozumím sám sobě, jak můžu rozumět někomu jinému? Jak mu můžu dát vyhovět v jeho potřebě, když vlastně sám vůbec nevím, co žiju, co cítím, co prožívám, co potřebuju? Jsem pro sebe absolutně nečitelný a tudíž jsem sobě i druhým nebezpečný. Jestliže jsem sobě a druhým nebezpečný, v tu chvíli jsem nemilovatelný. Přátelé, nemilovatelný. Teď si představte, že jsme manželé, kteří jsou si nemilovatelní. Tak to je obrovská svízela potíž. A obrovská překážka ve vztahu, aby měl nějakou kvalitu. Ale už dost. Další tou překážkou jsou rozdílné dominance z původních rodin. A ty přinášejí zklamání a vlastně nenaplněné očekávání od partnera. Musím tady říct, že s tím mám osobní zkušenost, protože v rodině mojí ženy byl
takový generál tatínek rozhodoval a prostě měl to nalajnované, byl to pan ředitel, který jasně věděl, co chce a kde a co bude. A u nás v naší rodině, která byla početná, že jsem měl 6 sourozenců, tak nás tam bylo 9 a taťka byl v práci a furt něco dělal, aby jsme měli za co být a co jíst a z čeho žít. Tak samozřejmě to rozhodování a to velení, to dirigování jeho měla na starosti maminka. A my s mou ženou jsme se nesmírně milovali a milujeme dodnes. Ale nenapadlo nás v podstatě si říct, vůbec nás to nenapadlo, až se divím, jak je to možné, kdo vlastně bude mít to rozhodující slovo, nebo kdo bude ten v uvozovkách šéf nebo šéfovaté rodiny. A to mělo svůj důsledek, protože my jsme prožili krásné chození, zamilovanost, lásku, blízkost, svatbu, svadební noc. A po svadební noci se zpravidla probudíme, že? Tak jsme se taky my probudili. A teď já jsem čekal, co bude, protože u nás to řešila maminka. A moje žena čekala, co? No to tež, co bude. A nastalo první velké zklamání z nenaplnění té role. Proč? Protože to očekávání bylo úplně jiné a že nás to až zarazilo. A teď je taková moje otázka, na kterou asi zase přes obrazovku nedostanu odpověď. Kdo si myslíte, že něco tedy začne první dělat? No, odpověď je jednoduchá. No, ten, kdo má slabší nervy. No, a v našem případě to byla moje žena, protože něco dít se musí. A tak se chopila té role toho vedení a vůbec se v tom necítila dobře. Bylo to její velké zklamání ze svého muže hned na počátku, protože očekávala, že ji povede, že bude její oporou a ne, že se jí bude ptát, co se bude dít. No, ale mi to přišlo úplně normální. Samozřejmě. A až po nějaké době, čase, mi řekla, jak moc je zklamaná a jak moc jí to vadí a jak se necítí v té roli. A tak jsme to řízeně cíleně začali předělávat, jenomže to má zase svá úskalí. Proč? Protože když já jsem nezažil ten model, jak to vypadá, a ona to viděla, a navíc to dlouho dělala, delší dobu, možná 2-3 roky, tak měla více zkušeností a to, tam přichází tendence kritizovat to nedobré. Ten vztah a pro jeho nějakou budování vzájemné úcty a respektu. A proto se to je vlastně jedna z těch překážek. A tolik to stačí, protože vy si sami můžete říct, jak to bylo, či je u vás, anebo jestli některé ty věci rovněž nejsou v takovém souladu a očekávání naplněny. A co s tím budete dělat? Potom další takovou překážkou je neschopnost vnímat názor druhého jako rovnocennou variantu. A potom z toho vyplývá buď rezignace, anebo takový boj. Protože znovu se vracím k tomu, co jsem říkal u těch hodnotových slov. Kdo nám dal ten mandát říct, že to naše je lepší než to druhé? A my mnohdy říkáme, přicházíme s nějakou variantou a říkáme, bude to takto. Ale zapomínáme tam dát druhou část. Rád bych chtěl, aby to bylo takto, čárka. Co si o tom myslíš? Nebo jaký je tvůj názor na to, s čím přichází? Protože to má být otevřené. Já přicházím s polotovarem, ne s hotovým řešením, byť za mě třeba by bylo dostatečné. Ale protože jsme tam dva a jsme rovnocenní partneři, tak by to měl být vždy polotovar. A já bych měl být otevřený tomu, že spolu vymyslíme něco, co bude pro všechny dobré. V čem se najdeme, na čem budeme schopni spolupracovat, v čem budeme spokojeni a co nám přinese potom ovoce toho, že zůstaneme partnery a nebudeme mít potřebu spolu soupeřit. Protože jestliže já prosazuju svoji verzi, tak říkám tomu druhému, aniž bych otevřel pusu, ta tvoje verze je horší. Ale s tím asi ten druhý nebude tak lehce souhlasit. No a teď se dostávám
k poslední překážce trvalého vztahu, která někdy vyvolává emoce a možná i nesouhlas, ale jsem přesvědčený o tom, že to tak je. A sice já varuju před nadužíváním kompromisu. Spousta párů žije v přesvědčení, že kompromis je ta nejvyšší kvalita, která lze ve vztahu dosáhnout. A já říkám, že to zdaleka tak není. Kompromis je asi nejlepší varianta do politiky, kde je více do aktérů s více do názory, ale jejich úkolem není se milovat. Jejich úkolem není vytvářet jednotu ve smyslu symbiózu úplnou. To ani není možné, protože to by museli mít jinak stejný program. Ale oni ho nemají stejný právě. Proto se dochází k nějakému posunu formou kompromisu. Protože tam není ten požadavek na kvalitu vztahu. Jako na respekt, úctu a tak dále, to ano. Ale není tam potřeba té lásky, blízkosti a jednoty. Myslím, že to je jednoty v těch třech rozměrech. Takže já před kompromisem, nad užíváním kompromisu, velmi důsledně varuju z jednoho prostého důvodu. Je to energeticky nejnáročnější varianta, kterou si můžete zvolit. Protože kdy kompromis funguje? Uvedu takový teoretický příklad. Já chci A, moje žena chce B. Já nechci B, moje žena nechce A. Tak říkáme, dobře, nejsme schopni se domluvit, uděláme kompromis. Já ukročím dva kroky od A, ty ukroč dva kroky od B a děláme C. To je ten kompromis. Moje otázka zní, kdo chtěl dělat C? Nikdo. Ani ona, ani já jsme přece nechtěli dělat C. Tak to je jedna věc. Za druhé, kdy C funguje? C funguje tehdy, když já si hlídám, jestli dodržuje ona ty dva kroky, a ona si hlídá mě, jestli já dodržuji ty dva kroky. Jsme spolupracující partneři, nebo jsme jeden druhému drábovi? Jsme drábové, kteří se hlídají, sledují. Podezřívají možná i. Teďka jdeme to C. Jdu to C. Není to zaživné. A tak si přemýšlím a říkám, kurník, to B nebylo tak špatné. Bylo určitě asi lepší než to C. A tak udělám ve snaze k jednotě a smíru, udělám krok směrem k svojí ženě, k tomu jejímu B. A víte, co ona řekne? Mazej na značku, podvodníku. Je to o nějaké kvalitě? I snaha o přiblížení se je považována za podvod. Nebo nedodržení nějaké regule. Takže já před tím velmi důrazně varuju a říkám, že o co mi v kompromisu jde nejvíc? O to, abych ze svého já ustoupil co nejmíň. Ale vidíte, kde je já? Já je úplně jinde. Já už nejsem tady. A když moje žena omhavuje své já, tak rovněž nám zmizela odsaď. Zmizela sem. Opustila své nikým nenahraditelné místo. Proč? Protože tady, v tom kruhu, funguje jiný princip, kde je nás víc osob. Je jedno, kolik kroků ustoupím, pakliže je to dobro všech. A to je dohoda. Všimáte si, že jsme úplně nekvalitě? Je jedno, kolik kroků ustoupím, pakliže je to dobro všech. Neznamená to sebeoběť ve smyslu, že na mě nezáleží, co bude se mnou, je mi jedno. Ne, ale záleží na tom, že hledáme dobro všech, nezávisle na tom, jaký ústupek se po nás požaduje. A to je to, že jsme zralí pro kvalitu my a vlastně jsme osobnosti, které počítají ve všech těch situacích se všemi, které nesou ve svých srdcích a jsou na to vybaveni.
A to je ta dohoda. Dohoda. Víte, dělali jsme před mnoha lety, když nás bylo ještě 6, tak jsme dělali každý měsíc rodinné rady. Seděli jsme v kuchyni kolem stolu. Když byli pubertáci, kteří s tím měli problém, tak jsme řekli, první hodina je povinná pro všechny, potom můžete odejít. A začínali jsme něčím, co bylo pozitivní, zpravidla nějakou dobrotou, já vím, nějaký, co já vím, v té době nanukový dort pro nás bylo úplně něco. Takže nanukovým dortem a každé to setkání řídil někdo jiný. A snažili jsme se, aby bylo co nejvíc pozitivní a potom jsme tam řešili věci jako, jak budeme trávit prázdniny, jak budeme trávit dovolenou, co si kdo přeje, třeba úpravy dětského pokoje a podobně, nebo práce na zahradě a tak. A jednou to bylo takové náročné, protože jsme měli dva puberťáky a dvě relativně malé děti, mezi nejstarším a nejmladším bylo 16 let rozdíl. No a bylo to takové jakési napnuté a už jsem si řekl, kurník, to vypadá jako dneska to asi dobře nedopadne, nejsme schopni nějak s tím zvědět. Přišlo z hůry taková spášená myšlenka a já říkám, děcka, víte, jak je pevný řetěz? Dávali různé návrhy, které si nepamatuju. A já jim říkám, děcka, řetěz je pevný jako jeho nejslabší článek. Jestliže přetrhnete nejslabší článek, už nemáte řetěz. Už máte cucky z řetězu, ale nemáte řetěz. Kdo si myslíte, že tady u nás, jak tu sedíme kolem toho stolu, je ten nejslabší článek? Oni se tak podívali na toho prcka a říkali, Vojtíšku, co ty bys chtěl? A byl plán hotový. Všichni poslouchali, co by Vojtíšek chtěl. Samozřejmě, že to nejde udělat vždycky a za všech okolností a pro všechny situace. Ale je důležité opravdu zůstat tady a udržet tu atmosféru. My všichni jsme důležití. Na každém záleží a je otázka, jestli ten malý může dělat přání toho 19-letého, anebo on 19-letý může naplnit přání toho 3-letého, když budou spolu v zoo a ten ho ponese na krku. A i ten 19-letý potom řekl, to byl krásný den, já jsem si toho Vojtu užil a bylo to fajn, protože už jezdil z Brna a tak často s ním nebyl a ten malý bráška ho nesmírně obohatil. A jsem vděčný za to, že to tenkrát tak dopadlo, protože musím říct, že mají dneska úžasný vztah, i když jsou takhle daleko od sebe, a že když jeden nebo druhý něco potřebuje, tak jsou velmi ochotní si vyjít vstříc a si pomoct. A to je přesně ono, kdy tohle jsme nešli do nějakého kompromisu, ale když jsme opravdu šli směrem do té dohody, která je vlastně obohacením všech v rámci toho, co vlastně ta shoda, to propojenost a ne pozičnost toho výstupu, co nám může přinést. Takže tolik asi všechno k těm překážkám. A ještě mám takové dvě drobnosti. Jaké bývají motivace nejít k sobě? To znamená, když jsme pozraňovaní a máme tam ty překážky, tak těch motivací je celkem celá řada, řekneme si jich jenom pár. Některé dokonce mají přídomek, že jsou ušlechtilé, představte si. Nebudu tím otravovat, jsme spolu málo, tak nebudu vytahovat věci, které mi vadí, to přece je to škoda, abychom si zkazili ještě aspoň tu krátkou chvíli toho dobrého času. Jenomže, víte, jednoho dne, když už toho je hodně, tak já zařu, a dost, já už to nebudu dál trpět, co si vlastně myslíš, tolik rok mi děláš tady to, co se mi nelíbí. Teď je velké zděšení, protože ten partner říká, to jsem ti fakt tolik let nestál za to, abys mi řekla, že ti to vadí. Kdybych to věděl, tak bych ti to nedělal. A teď si představte, že to dělalo se roky, takže vznikl návyk na to, že něco je neškodné. Myslíte si, že to okamžitě skončí, jako když vypnete vypínač? No neskončí. Ale ten člověk, který řekl, já už nemůžu, měl taky pravdu. Co s tím? To je bolest a zklamání na obou stranách. A je to zneschopnění pro sebe navzájem, pro tu blízkou. Další taková motivace bývá, že jsme zkoušeli ty věci si říct,
Pohádali jsme se kvůli toho, ale nevedlo to k ničemu dobrému. Tak jsme tak začali zametat pod koberec, protože jsme si říkali, nemá to cenu, neumíme to, nedaří se nám to. Jenže, víte, za chvíli po takovém koberci se nedá ani chodit, ani na něj ustavit nábytek, protože je to hrbolaté, křivé, nebezpečné, vyvrtnete se kojí. Prostě znovu vám v tom není dobře, necítíte se dobře a není to prima. A potom další takovou motivací bývají mnohdy předsudky. Ať nás neslyší rodiče při mezigeneračním soužití, ať nás neslyší sousedé v paneláku, ať nás neslyší naše děti, přece nechceme jim dát vzor, že jsme žena, že se nějak, že nám spolu není dobře, ať ty děcka žijou trochu klidu. Na druhou stranu, ten klid nežijeme ani my, ani ty děti, protože oni to vnímají a obližujeme to všem. A to poslední, asi to nejhorší je, když potom ti lidé se seberou a přijdou do té poradny a jeden z nich tam říká, já už jsem se snažil dost a jestli se má něco změnit, tak to teď musí zařídit ten druhý. Já říkám, no tak teď jsme právě skončili, protože jestli chcete žít něco jinak, tak na to musíte pracovat oba, abyste to zvládli, protože tu jinakost vám nezařídí jeden z vás. Na té jinakosti, na tom novém umění, na té nové dovednosti musíte velmi silně, intenzivně pracovat a hlavně společně, protože jinak nepřinese žádné ovoce. Takže tolik k těm důvodům a víte, dobré a důležité je si uvědomit, že co se děje v momentě, kdy nejdeme se svou starostí či bolestí k sobě, kdy zůstaneme v tom sami, kdy vlastně spolu o tom nemluvíme, tak to je úplně ta nejzásadnější, nejzradnější věc. Protože v momentě, kdy my spolu přestaneme mluvit, tak v každé z našich hlav se začnou odehrávat domněnky. Já jeden den ti šlápnu na nohu, neomluvím se a za týden jsem ten, který je hrozný člověk, kterým se špatně žijem. Za měsíc jsem člověk, kterého jsem si nikdy neměla vzít, protože kdo ví, jak to se mnou myslí. A za rok jsem schopen přísahat na to, že mám 20 let úplně neuvěřitelně těžkého života. Víte, domněnky rostou jako rakovina. Ty nemají žádné víkendy, svátky, nic, to roste furt a jde to furt dál. A nejhorší na tom je, že po nějakém čase my jsme schopni klidně i přísahat, že takhle to bylo. Já vám ukážu příklad toho, co se děje někdy v poradně. Přicházejí dva lidé, oni žijou v jednom bytě, uléhají do jedné postele a každému dáte zvlášť silu. A teď ta žena popisuje ten příběh. A ten muž chvilku nic, potom začne poposedávat sebou škubat, pak už to nevydrží a říká, ty lžeš, tak to není, co to povídáš, to není pravda. Tak je tak různě jako usazujete, jak ten jeden má možnost říct to, co má na srdci a dokončí se to. A teď začne ten druhý povídat ten svůj příběh. A je to jak přes kopíra. Ten druhý reaguje úplně stejně. A potom, teď si představte, že máte na něčem pracovat. A teď se ptáte, a co tedy z toho, co zaznělo, je skutečný, reálný příběh těch dvou lidí? Pracím k té třeba paní a ona říká, zničil jsi mi 16 let života, neprožila jsem s tebou nic hezkého. Já říkám, paní, mi to moc nesedí, protože jak jste mluvila ten první vstup, tak jste říkala, že až do narození Aničky jste žili idylický, krásný, vzájemný vztah. A kolik má vaše Anička? No 3,5. Já si říkám, no a co těch 12 let? 12,5 roku. Rozumíte? To znamená, že vy celý ten příběh musíte okřesat o ty domněnky, na obou stranách, abyste mohli reálně vůbec začít s něčím faktickým pracovat a mělo to nějaký trend a nějakou logiku a smysl, a aby to došlo někam, kde to bude použitelné pro ty dva, pro jejich dobro, pro obnovu jejich vztahu, jejich lásky. A tam je potřeba spoustu dovedností, spoustu i pokory a spoustu úsilí. Takže
Co se týče dneska, dostal jsem se nakonec. Doufám, že jsem vás příliš nepoděsil nebo neuvedl vás do skepse, protože to by bylo to poslední, co by byl můj cíl nebo záměr, protože musím vám říct, že 92% z mé soukromé statistiky dokáže, ať už přijde téměř v jakémkoliv stavu, se z toho dostat, pokud chtějí ti lidé. Pokud jsou schopni uznat si svůj podíl viny na tom, že to, co žijí, si způsobili oni. A pokud chtějí žít něco jinak, že to bude znovu na nich, té přirozené rovině a pochopitelně pracuju s věřícími i nevěřícími, proto to moje povídání je takhle úplně co nejšíř otevřené, aby bylo pro všechny stravitelné. Ale my, jak říkal otec Roman, my, kteří máme Boha, tak víme, že na to nejsme sami. Víme, že se můžeme odevzdat. Víme, že můžeme prosit. Víme, že máme za co děkovat ve všech těch situacích, které prožíváme. Tak já vám i sobě přeju, abychom i v těch situacích, které na první pohled vypadají beznadějné, abychom si řekli, jdu to zkusit. Protože i kdyby se to povedlo na 14 dnů, tak to mělo svoji hodnotu a cenu. A já jsem mohl zažít něco lepšího. A mám tu naději a důvěru v Boha, že mi třeba dá zažít to víc než 14 dnů. A tak vám přeju, abyste nastoupili tu cestu od srdce k srdci, k sobě, v důvěře, že vaše láska má velkou sílu. V důvěře, že pokud jste vydrželi tolik roků, kolik máte za sebou, takže žijete vztahovou kompetenci a je nám dobré ji rozvinout a proměnit v jiné dovednosti. Protože se proměňujeme my, proměňuje se naše rodina, proměňují se podmínky i zdravotní a dovednostní. A já vždycky říkám, a to je už trošku už teď tahám z jiného svého povídání, že naším úkolem by mělo zvládnout umění na sebe vhodně reagovat. To je jedna věta, za kterou se skrývá ta dovednost. Ten pravý čas si navzájem dát své skutečné dobro. Ale k tomu vede celá řada dovedností, o kterých mluvím na jiné ploše. Ale přál bych vám, aby třeba skrze překážky trvalého vztahu jste si mohli udělat analýzu toho, co žijete, jak se v tom cítíte, a aby vás to vedlo k hovorům o tom, jestli není správný čas začít věci dělat nově, jinak a s jiným efektem pro nás a naše děti. Protože naše rozhodnutí současná, která děláme, nejsou pro tuhle chvíli a pouze pro nás, ale jsou pro tuhle chvíli, pro nás a ještě nejméně pro dvě další generace. Přes pravidla, když Pán Bůh dá, tak máme štěstí a buď se radujeme nebo smutníme nad životem našich dětí a našich vnoučat. A tak přeju, ať je díky vašemu vztahu a jeho proměně, ať se můžete radovat a s vámi vaše děti a vnoučata. Přeju vám hezký zbytek dne a hezkou práci ve skupinkách.